Čau, zase Martin, já jsem další video. A tentokrát je zase z Minecraftu, už po nějaké té době, myslím, že po dvou videích. Jeda, teď jsem tady vyfotil omylem. A tentokrát jsme tady u hry Trouble in Mineville, neboli Trouble v Mine vesnici, v Minevillu. Rovnou se pustíme na první mapu. Možná jste si všimli, doufám, že jo, že to tady teďka je. Počkat, musím volit, že chci tuhle mapu, že chci Mineville Classic. A možná jste si všimli, že mám trošku... že je tady trošku jiný způsob natáčení. Ano, stáhl jsem si takzvaný replay mod do Minecraftu, díky kterému by to mělo vypadat rozhodně líp. Teďka předpokládám, že je tahle hra klasická, že ji znáte všichni už. Natáčel například Jirka Král, díky kterému je tady strašně moc Čechů, upřímně řečeno i já. Aha, takže předpokládám, že to znáte, ale pokud ne, tak to ještě vysvětlím. Jinak bych přeskakoval tyhle ty nudné části, ale tohle využiju na to, abych to vysvětlil. Takže ve hře jsou v podstatě tři takové základní věci. Jsou tam zlí lidi, normální lidi a policajti. Policajti hlídají, kdo je zlej a kdo je hodnej. Spolu s hodnýma lidma musí zabít ty zlí, aby vyhráli a přežít sami. A ti zlí musí zase zabít všechny ostatní, aby vyhráli. Policajti a hodní lidi mají takový stroj, traitor test, do kterého, když někdo vleze, tak se ukáže, jestli je hodnej nebo zlej. A když se to vlastně ukáže, tak se ví, kdo to je, že jo, a podle toho se může zabíjet. A ti detektivové mají, nebo ta policajti mají úplně stejné pravomoce jako ti normální lidi, ale mají tam aspoň nějakou autoritu, takže k tomu to je, ježiš, tuhle mapu zrovna nesnáším. Takže k tomu to je. Tak, já teďka chci získat aspoň kamenej meč. Aha, tady už mi někdo tu čestku vzal, očividně. Jinak jste si mohli všimnout, že jsem přeskočil... sakra, intro. Neumím vůbec skákat. A to proto, že to nemám zapotřebí, ten se tady radši porozhlínu, kde je jaká truhla. Což mi pomůže víc, jo, aha. Jo, ten parchant. Ty. Což je pro mě rozhodně mnohem cennější. Blbě se mi tady renderuje, za to se vám strašně omlouvám. Upřímně řečeno, vzhledem k tomu, že teďka používám tři druhy natáčení, tak už se mi... Tak už tom, ten počítač už to až tak nezvládá, tak to řeknu. Přece jenom tři natáčení, to už není úplně málo, že jo. A za chvilku nám začne hra, tady bych neměl být, kdyby přišel nějaký traitor, já bych byl v pohodě. Na chvilku to já zastavím, aby se nám tady vyrenderoval. A já jsem právě normální člověk. Což znamená, že absolutně nevidím, kdo je. Nemám žádný povinnosti, jenom prostě tady budu blbě okounět. Tady je tlačítko, který když zmáčkne ten zlej týpek, budeme jim říkat zloději. Nebo traitři, anglicky originální. A právě to nějaký zmáčkl. Takže se nám zničila část mapy. Což je strašně super. To se mi upřímně řečeno stalo jenom jednou. What the? Nemlatně, ty parchante, tady je traitor. Ale já ho nechci zabíjet, pro jistotu. Kdyby náhodou nebyl, abych nestratil karmu. Protože pokud přijdu o všechnu karmu, tak... Bože, co to je za zvuky? A, ono se to opravuje. Pokud přijdu o všechnu karmu, tak tady dostanu ban a blbě by se mi to pak opravovalo. To jsem neviděl, že se to opraví. Se mi to stalo jenom jednou a hnedka mě zabili. Parchante, parchante, traitor. A já jen nechci zabíjet, protože třeba nejsou, tady jsou prostě kolikrát lidi jenom idioti, víš? Víte? No a já nevím, mě se to nějak blbě načetlo očividně, takže půjdu asi teďka trochu pryč, aby se mi tam odnačetlo, furt to mám načtený, a pak to zkusím znova, ale nemůžu jít moc daleko, tady už jsou podle mě jenom traitři teďka. Nebo bývají aj jiní, ale... Nevím, kdo zmáčkl tlačítko. A už se mi to ale načetlo, je to v pohodě. A sklo, dobrý, už to vidím. No očividně, když natáčím třeba způsobem a už to není úplně ono. Jo, ještě tam teďka nejsem. Teď je tam drsný. Zavři, zavři. Mám... Naším úkolem teďka je přežít. Takže já bych se tam radši moc nepouštěl do toho. No, tady byl někdo zlej, očividně tady ten. Wow, creeper, Kdo ho senka pustí? Takže tam jsou traitři. Creeper, No ale máme aspoň kamenný meč a luk a šípy. Takže se tady můžeme hezky skrýt. Vzít si luk. A šípy.
kdyby někdo nepřišel. Takže to byla naše první hra, super. A rovnou se vrhneme do té druhé, teď už vám nemám co říkat, takže to tady můžeme rovnou přeskočit a vrhnout se přímo do hry. Tak já jsem zpátky, už jsme tady u mapy, tahle je celkem v pohodě. No, jak se jmenuje, nevím, jmenuje se Clockwork Island. Aha, hodinový ostrov, to je hezký název. Tady na vrchu je Ender Chestka, pokud jsem ještě neřekl, jakože asi ne, co z ní padá, tady se asi vrhneme rovnou dozadu. Tak je to Ironový meč, jak tady nejlíp můžete získat kamenej, takže tyhle jsou právě že celkem dobrý, ty parchante. Tak ale máme kamenej meč, tak to je dobrý. Tak tam asi rovnou půjdeme, nic víc teďka nepotřebuju. Tady už je to právě celkem profláklý, takže tady za chvilku bude dost lidí. No už semka nikdo jde. A další člověk. No jo, tak si zabereme místo a můžeme si rovnou 30 vteřin počkat. Já bych to nedělal, nedělám to vždycky, že si jdu pro ty Ender Chestky, protože často tady pak právě někdo je traitor a zabije toho, kdo má Iron Match, nebo naopak je to traitor a má Iron Match, takže nic z toho není zrovna dobrý. Proto když už semka jdu, tak většinou to stejně nezískám, protože je to tady o náhodě. Komu to náhodou připadne, a už jsou jenom 3 vteřiny. No já to nemám, ale a jsem innocent. Tak se nechám zabít. Tak, vyhrála mapa kanál. Což je tato mapa? To je taková normální mapa. Nemám jí zrovna oblíbenou, ale nemůžu říct, že bych ji neměl rád. Je mi spíš úplně u... jedno. Je mi úplně jedno asi. A rovnou začínáme, wow, wow, nejsem vůbec připravený, nemám žádnou čestku, jejda, to je špatný, rychle musím najít nějaký vstup do podzemí. A nemůžu běžet, a už běžím, dobrý. Vstup do podzemí, jejda, tady jdu nahoru spíš. Rychle skočit do vody, tady bude vstup do podzemí. Kde je tady vstup do podzemí? Aha, na druhé straně, super, strašně pozitivní, ježiš, já jsem ale debil. Vypadá to, že teďka nebudeme mít absolutně nic. Což by byl zajímavý začátek, teďka by se ještě hodilo, abych byl traitor, jo? Neboli zloděj, nebo parouch, jak tomu říkám, tak nějak. No prostě ten zlej. To by se mi teďka strašně hodilo, to by bylo vtipný, když nic nemám, tam je čestka. Pojď, pojď, pojď. A kamenný meč, a sakra. Ne. Jo, jo, ne. Takže nic nemáme, Rovno nám to začíná. A jsme traitor, přesně jak jsem říkal. Tak, tady naštěstí je taková věc, což je traitor chest. Takže jsme teďka napsali jenom ostatním traitorům, ostatním zlým lidem, jestli by mi někdo z nich nemohl dát meč. Jsme je poprosili, protože já nemám. Ještě napíšu, že já tady nemám. I don't have any. A teďka pokud nějakého potkám, tady jsou, tak snad by mi mohli dát, pokud budou hodní, většinou stanci lidi pomáhají, takže když mají dva meče, tak by mi to snad mohli dát. Jsme stejný tým, lidi, no tak, meč. Taky to zkusím napsat česky, jestli to nejsou nějaký malý děti, co neumí anglicky. Co dělaj? Meč. Bože, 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 proč mi nedáte meč? Tak to jo, tak to je super. Hele kámo, ty budeš normální, že hodí mi prostě meč, když viděl, že prosím o něho. Co je tohle za traitory? Can someone give me a slot? Even the jestli mi někdo prosím nemůže dát meč, klidně ten dřevěnej. Tady půjdu zkusím jít za tím, kde jsou sakra. Tyjo, co to tady je za tím? No, tady někdo konečně napsal OK. Co se tam kde je? Děkuju, a kde seš? To není on.
tady někdo umřel, že to nebyl on. Pozor, tady detektiv, tam bych se moc nepřibližoval zrovna. No tak tohle začíná být zajímavý, protože nemám absolutně žádný meč, není to on. Není to je Michael. Ale tady je nějaký. A to je Roniska. Nezabíjej mě. Bože, tak to je, zatím nám to začíná opravdu zajímavě, upřímně řečeno. Ještě se mi nestalo, abych byl traitor, neměl meč a nikdo mi ho nedal. Zatím vzácnost. Nádherná vzácnost. Takže tady nemůžeme absolutně nic dělat. Tím pádem vám nemůžu absolutně nic ukázat. Taky se tady traitři vzájemně zabijí, to je absolutně úžasný traitor tým. Tohle se nevidí až tak často a tady máme luk. Luk nepotřebuju, další luk. No tak lidi. To nesnážím taky, když si ty lidi... No ale dej mi ten meč. Sakrát. Já vás nechci objevovat těla, to ne, ale... No to je teďka jedno. Ten už jsem asi neozval, že? No já jsem mu napsal děkuju, kde seš? A on neodepsal. Tak těžko se tady orientuje, to uznávám, že jo, ale... No, budeme to brát jako něco úžasného. Co se jen tak každému nepoštěstí. Upřímně řečeno, vážně se mi to stalo úplně poprvé. Možná taky neví, jak psát do chatu, už s tím nebudu teďka štvát, tady furt tady někdo. Furt mi nedává meč. Já nemám meč furt a blablabla. Ono, ti totiž inocenti, ti normální lidi, moc často meč nedávají. Úplně, pokud ten někdo neprojde tím testem, protože by to mohl být traitor a hnedka na to je zabít, což bych asi taky udělal, že jo? Samozřejmě, ale... Proto taky píšu do toho traitor chatu. No, je to zajímavý. A zbývá nás už jenom 5 a já nemám meč. Což znamená, že nevím, netuším, kolik je teďka traitorů a kolik je normálních lidí. Předpokládám, že je tady už ale hodně mrtvých teda, takže snad bude víc traitorů, ale netuším. Těla odkrývat nehodlám. Tady, když už má někdo meč, tak mi ho dej sakra. Tak ho má ten zombík. A skončila nám hra, GG. A on byl mrtvý totiž, aha, ten Leo, co si, tak to jo, už asi ho zabil, nebo co, nemohl psát. Byla to docela ten způsob. Ach jo. Tak a máme tady další mapu. Upřímně řečeno, abych se přiznal, tak teďka netuším, jak se ta mapa jmenuje. A wow, to vypadá jako nějaký Benátky, jo. Aha, tady je střed, tak od toho jsem celkem daleko. No, tak to nevím, tady bude asi taky těžký získávat nějakou tu čestku. A už za chvilku začínáme. Tak a rovnou jdeme někam sem. No, úplně na opačnou stranu, než kam jsem šel. Což se mi taky očividně děsně vyplácí. Žádný vstup až... ne. Žádný vstup. A vstup. A rovnou do divné místnosti se schodama, kde pořád není žádná čestka. Vypadá to, že mi to opravdu vychází. Víte, jenom se začnu natáčet, tak nikde žádný čestky prostě. Nebo... Čestka! A, tak pojď, kamenný meč, prosím. Proč tady? To už tady není, to jako, Nějaký bug, ne? No super. Tady zase pro změnu schody dolů. Bože, to mi neřký, že zase nic nebudu mít. Tak a jsme traitor. A nic nemáme. Opět. No a přímo jsem očividně vlezl k traitor testu, takže rychle pryč. Tak, teďka jim to napíšu pro jistotu znova. Jestli by mi prosím někdo ne... už jsem se lep. Jestli by mi někdo nemohl dát meč, protože... Jsem teďka fakt bez štěstí.
do mě někdo zaútočil, protože jsem šel asi směrem od testu, pravděpodobně proto. Štík. A kompas, jenom tady někdo asi umřel. Teď ještě potkat nějakého traitora, že jo? Zrovna nějakého, který umí číst nebo psát a dal, by mi dal meč. Hej! Co to je za debila? Ha, zabil ho jiný ino. Měl meč! A máme meč a jde se zabíjet. A teď se jde zabíjet, máme ale málo srdíček, takže... Srdíček, že bych se radši teďka ničemu vyhýbal. Abych se mohl aspoň trošku oživit. On tady stejně nikdo není. A teď teprve začne zábava. Teď zkusíme pomalinku zabíjet normální lidi. Znáte Bořka. Ani nevím, jak mě to napadlo. Ale teď mi to bude znít hlavě celý den. Wow, tady se mi to vůbec nerendruje. Jak říkám, za to se moc omlouvám. Natáčím třema způsobama, takže to není ono. Příště bych tak, když tak už vzal asi jenom nějaký dva. Takže... Tady je někdo normální. Tak ho zabijem. Tam tak vesele stál úplně v pohodě, tak co. A tady je další traitor, čehož využijeme a půjdeme za ním a trošku se steamujeme. I když on ta nevypadá, že by potom toužil, vždycky je to lepší jít aspoň webou, no ale ten tady dělá takový parkour, že se na něho vykašlu. A tam je střed totiž, tam já teda rozhodně nechci. Bych musel lede tak odstřelovat a na to se moc necítím už jenom proto, že nemám šípy. Když se mi to trošku připlížím. Kdyby tam někdo střílel. Teď už mě dost možná viděli. Nejhorší by bylo, kdyby jich po mně šlo víc, ale tam je pozor, tam se pere nějaký traitor s nějakým normálním inocentním, nebo ta normálním člověkem. Tam bych mohl jít na pomoc. Ale já nechci úplně k ním moc blízko a teďka už někdo psal test. Vzhledem k tomu, že jsem prošel kolem testu, tak to pravděpodobně psal mě. Ale nikdo za mnou nejde, což je zajímavý. A já je totiž nechci nahnat v týmech, ale půjdu teda asi trošku k ním blíž a zkusím je ke mně nahnat. Zkusím je nahnat. Já nemám šípy, no nemám. Nemůžu střílet. A zbývá už jenom 8 hráčů, tady ten zombík má Iron Match, super, tak Iron Match pro celou hru v čudu. Taky potěší. A pozor, tady jde nějaký inocent, nějaký obyčejný člověk. Wow, to jsem se rozhezky rozběhl a pokud to běží. Spadí. A myslím, že jsem ho zabil hezky. Tak jsem zabil už druhýho. To bude karmičky. A jak je to tady, protože tady upřímně řečeno nikdo není. Takže já asi půjdu k testu. Mě by zajímalo, co by se stalo, když tady teďka nikdo není, tak teoreticky za to můžu vlézt do testru a zkusit, ne? Počkej, ale tam někdo je, tak to já zkusím prvně zabít tady toho. A někdo píše zase test, tak to pravděpodobně píše mě. A tam byl ještě jeden a ten už asi utekl, když viděl, že jsem se na něho takhle vrhl. A jo, ne, to byl taky traitor. V pohodě. On totiž jak měl shift, tak jsem neviděl. A tam ještě čestka, aha. Ono je pro mě dobrý vždycky mít u sebe aspoň dva meče, právě ať můžete do svého týmu dávat. To je jedno, v jakým jste týmu. Prostě ať můžete dávat meč. Jo, aha, tady jsem se skočil blbě. Takhle. A, super. To se mi moc nepovedlo. No tak uvidíme, jestli se odsud vůbec teďka dostaneme do konce hry. Zbývají totiž jenom 4 hráči, nejsem si jistý, jak to vypadá. Ale vím, že já jsem traitor, já jsem jeden z nich, jo. Pak je ještě jeden traitor. Toho jsme teďka viděli. A už skončila hra? Jo, už skončila hra. Takže tak. GG. Tak to bylo všechno z tohoto videa. Bylo trošku kratší, ale to asi proto, že budu mít teďka hodně práce se střihem. Tak. Takže to je všechno z téhle hry. Já se tady nějak hezky postavím a rozloučím se s váma. Půjdeme na skálu, co? Pojďme. Tak. Neviděl jsem ještě v žádném videu, že by používali tenhle traitor chat.
Takže pokud jste viděli moje video a tady jste se naučili, tak jsem rád, že jsem vás něco naučil. Pokud už to víte, tak jste ti bystřejší, protože to očividně fakt moc lidí neví. A je to úplně jednoduchý, stačí prostě napsat help a podívat se, jaký jsou tady příkazy, jo. Takže to už je všechno z toho videa. A ještě bych rád pogratuloval výherci ceny za první napsaný komentář u minulého videa, což bylo Last Horizon. Je to Adam Penko, už po druhé, takže opravdu gratuluju. A to už bude opravdu všechno a mně nezbývá než říct, sluníčko dělá pá pá. Necháme se tady trochu přidat gravitací, ať až tak neplýtváme palivo a tady využijeme gravitace, aby jsme jeli. Tak tiché, doufám, že tady je ještě někdo další. Ne, že to ještě někdo další zvládl. Byl by se mi to čte, když právě vlítávám do meteoritu. Dokážu zvládnout, že jsem poslední člověk. Hele kámo, tohle se mi vůbec nelíbí, jak se přibližuješ k tomu měsíci. Jestli mám být upřímnej. A super atmosféra. Já jsem fakt tak úžasný, co?